Takže ahoj, já vás vítám u dalšího Let's Play Mafia 1, kde jsme dokončili kapitolu Franka a útěk a teď se teda dáme, nebo teda milosrdný skutek a teď se dáme teda do návštěvy lepší společnosti Salieriho bar. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, které mezi sebou mají, nebo v případě mrtvých měli. O mrtvých jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Frankovi. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, přijímá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostanu? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. Tak. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít, jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se, Dona Salieri. Takže, teď teda musíme jít. Já si teda skočím ještě pro nějaké zbraně, i když tady vlastně nemáme daný, že bychom měli mít zbraně, ale to je jedno. Za Ralphem nepůjdu, zkusíme jít za tím Vincenzem, protože já mám dojem, máme prázdné ruce, takže budeme potřebovat nějaké zbraně, tak dojdeme semhle. Dobrý večer, Vincenzo. Dneska v noci jdu na menší loupačku. Potřeboval bych něco na tichou prácičku. Tome, na to by ti měla stačit stará dobrá pálka. Když si ní někoho praštíš zezadu do hlavy, hned tak se neprobere. A pro jistotu si vem tady ten Colt 1911. Držím ti palce, Tome. Grazie, Vincenzo. Takže já se nebudu zastavovat, i když jsme se měli zastavit za Ralphem, aby nám dal nějaké vozidlo, ale já to udělám jednoduše a prostě si vezmu tady to žlutý, to je asi nejrychlejší. No a vyrazíme teda do Hobokenu, nebo jak se tomu nadává. Trošku jsem se opřel. Už
to vypadá, že asi nemáme světlo, ale to je jedno. Vyrazíme teda dál z města. Mně se to návštěva lepší společnosti. Je to vlastně první kapitola, Omertu jsme dokončili a teď máme první kapitolu, kde se teda vydáme za tím Salvátorem. Zuby nechty se probojujeme přes toho Xingla takového, toho ochranky, toho prokurátora. Tady máme policajta, ten se nás naštěstí nevšiml, asi jsme jeli zrovna krátce, takže je to dobrý. Tady budeme asi přes tu malou Itálii, zase přes ten, musíme do toho Hobokenu, kde nabereme Salvátora, pojedeme k tomu prokurátorovi. Já se omlouvám na to, že vlastně mám vždycky také ty díly nahraný dopředu, ale já bych tady dlouho nezmatkoval. Tak se vždycky nahraju dopředu a pak už je vlastně jenom hraju s váma, že jo. Takže takhle se dáme. Jak to tak vypadá, dneska bych se mohl pokusit o dvě mise v jední, jo, jinak mimořádně. Předejšlý díl a tenhle díl bude bez intra, uvidíme, jestli po mně nebude šlapat autorský právo. Pokud na mě nepůjde autorský právo, tak už nebude ani to intro, nebudu dávat ani to sdílení, abyste prostě měli jenom samotný požitek ze hry. Tak, ježišmarja, teď jsem se trošku opřel. Taky jsem se trošku opřel, ale to není zas tak špatný. Takže teďko se teda vydáme do toho bokem. Uvidím, protože vlastně samotná hra bude trvat třeba, nevím, plácu 30 minut, jo. Což mohlo, to je teda, tady ta mise je zrovna těžká, takže nevím, jestli bude 30 minut, jestli nebude další, protože věřím tomu, že nás hned určitě zabijou, nepůjde mi to hned jak do másle. A takže vlastně takhle. A abych já nemusel do toho dávat ty intra, za první je to zdržování, za druhý pak to video je delší, má 45 minut, 50 minut, hodinu třeba. Tak jsem se rozhodl, že teda to dám bez těch inter, pokud se mi neozve autorský právo, budu to dávat už bez intra, pokud se mi ozve autorský právo, tak ho budu muset prostě dávat do toho ty intra, protože ty hlavně chrání proti autorskému právu, že vlastně jsme si půjčili a takhle. Takže já to tady takhle vezmu zkrátkou, pokud se mi podaří to krásně vytočit, docela to šlo. Teď se dáme doprava, potom zase krátkou cestou doleva. No a tam ho vybereme, pojedeme teda k tomu prokurátorovi, tady policajtovi, že jo. Tady se nechal přejet sám, dobře mu tak, kyklopovi modrýmu. A tady už by někde měl být ten Salvátor, já už jsem ho zase přejel. Takže se couvnem. Zdravím vás, pane, můžeme vyrazit. Skvělý, tak jde. Takže ty prej umíš odevřít všechny sejfy v Americe? Skoro každý, pane. Jak se to naučil? Ho sekli doleva. Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy měněj a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý oříšek. Takže až nakonec, tam se dáme doprava. To bych nebyl, abych se trošku neopřel. Teď pojedeme pořád rovně, jo, prdlajs, tady budeme muset zatočit a vzít to tady těma zkratkama, což nemám rád, protože mám dojem, že to jsou zrovna kopce jako hovaro, pardon za to slovo, ale je to tak, takže tady se dáme doleva a jedeme do těch kopců.
auto! Prosím, nech mě žít. Ne, prosím, nezabíjej mě. Zatím se mu teda nějak nechce do toho kopce, ale on by se to měl už pomalinku rozjíždět. Tohle auto navíc není bouraný, takže by nemělo mít takový problém. Ale jak vidíte, tak pořád jdeme teda šničí chůzí, ale už to zrychluje trochu. Což je dobře, protože ty kopce už mi tady vážně prdějí, jo. Dobrý je to dolů, no, toho se máte co dělat, aby se toho brzdili, ale teď je nejhorší, že přijde ještě větší kopec a my máme jenom ani ne 45 km za hodinu, takže se zvědavě, jestli ten kopec dáme. A je to dobrý. Tak, já teď musím teda doprava. Se omlouvám. Tahle mi se bude dlouhá, protože než tam dojedem doprava, trošku jsme se šťouchli, no a teď už to bude jenom cestou. Ale budeme muset co nejvíc, no. Budu se snažit. No řekně, tak jsme tady. Tak jsme tady. Tak. Teď už to mám vyzkoušený, že tady ty dveře nepůjdou otevřít, takže budu muset za tady tím. Dokázal bys otevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. Tak dělej. On to bude takový trošku zabijácký, takže nevím, jestli... A je to, pane. Tak. Tady jsme se vlastně schovali a teď absolutně se musíme... A dělej přesně to, co ti řeknu. Tak tohle bylo celkem rychlý teda. Počtek. Tak dáme opakovat. Buď absolutně tiše a dělej přesně to, co ti řeknu. Rychle všichni ke... Tak nás zase dostali. Buď absolutně tiše a dělej přesně to, co ti řeknu.
Jo, dobrý, jde se mnou. Špatný. Zatím špatný, protože zatím po mně jdou. Já vím, že to bylo někde tady právě u těch dveří, jo. Ale vůbec nevím, možná tady, jestli to není, tady je postel zase jenom. Tady si otevřeme teda dveře. Tady jsme byli. Takže tady někde by to mělo být. Save zatím nikde. Ježišmarja, to zase bude jízda. Tady je kuchyň, nebo kuchyň. Ježišmarja, taká jdi někam. Co postaví radši semhle. Tady vím, že to bylo právě nahoru, já už si to teda moc nepamatuju. Ale asi to tady teda nakonec nebylo. Tady je ta ženská. A tady někde by ten safe už měl být, ale jo. Takže právě jako mě to fascinuje do prčic takhle jdi někam. On nemůže uhnout. Počkej tady, pojď za mnou. Já si to už asi nepamatuju, jak tak koukám. Vím, že to bylo někde na nádvoří, já si teda musím zvětšit to světlo, protože já vůbec tady nevidím. Tady je to. Tak ukaž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Vypadá to, že bychom měli rychle zmizet. Mám to, pane. Šlo to jako po másle. Počkej tady.
asi socha. Je to socha dobrý. Si to rozdáme jako chlap s papírou! Nejde mi to prčic, tak doufám. Doufám, že je to poslední, protože jestli to není poslední, tak jsem háj. A můžu hrát zase odznova, protože... Potřebujeme toho Salvatora, což já vůbec nevím, kde je, měli jsme ho nechat v kanceláři radši, než ho někam schovávat, protože já už jsem teď úplně tak. Pojď za mnou. Tak. Já teda doufám, jak jsem říkal, že už to byl poslední. A už se dostaneme jenom rychle pryč, protože mám málo zdraví. Takže to vypadá, že nás asi brzo odbouchnou, jo, když to nedám. Tady jsme někde začínali, takže tady někde by měl být ten úkryt. Takže tady někde by měly být dveře. Oni jsou teda i tady, takže vlastně klidně můžeme vyjít tady těma dveřma, podle mě, jo. Dobře, tak. A tímto vlastně tady ta kapitola. Ještě nekončí, ještě vlastně musíme... Hodíte mě domů, pane. Bydlím přes ulici u stadionu kousek od místa, co jste mě vyzvet. Hodíme ho domů, pokud se nám teda podaří chytnout auto. Co to děláte? Nechte toho! Už by to mělo jít, ale myslím teda. Jo. Tak si to trošku povedlo, ukázal se své řidičské schopnosti, stůj. Pane Bože, pomoc, krade mi auto! Policie!
Bylo zajímavý tohleto, toto štukování. Tady bydlím. Díky moc. No, doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal domů, Jarek. Taky doufám. Dobře se vysp. Tak a máme se vrátit do Salieriho baru. A to bude poslední, co teď dneska odehrajem už, protože mě už zase za chvilku bude čekat práce. Tak jsem se snažil nahrát aspoň dva díly, aby jsem tam něco zase na tu YouTubečku měl, protože já jsem asi na svůj kanál dával teď hlavně písničky dvě, ale na hry jsem vůbec neměl čas, to natáčení, a mi tady bylo nějaký rušno, takže mi to ani nevyšlo. Takže musíme dolů. Tak když už jsme tady konečně, tak máme ho odvíct zase zpátky. Hodíte mě domů, pane. Bydlím přes ulici u stadionu kousek od místa, co jste mě vyzvedl. Ugh!
tady bydlím. Díky moc. No, doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do montérek. Taky doufám. Dobře se vyspí. Zastavte ho! To si dělaj srandu. Tak ještě jednou, no. Tak to bude trošku delší teda, no. Hodíte mě domů, pane. Bydlím přes ulici u stadionu kousek od místa, co jste mě vyzvat. Moje auto! Prosím, ukradli mi auto! Zabijte mě! Tady bydlím. Díky moc. No, doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do montérek. Taky doufám. Dobře se vyspí.
Tréne! Tak a tímto končí další mise a u dalšího zase let's play. Ahoj.